Dnes máme téma, pokračujeme v tom zviditelní neviditelného a téma je zákon sedby a žně. Takže samozřejmě věřím, že to je téma, které vlastně je do každé oblasti našeho života. Kdokoliv o tom mohl přemýšlet, tak si řekne, no vlastně na těch principech funguje život. A kdo ne, tak možná si to bude moc uvědomit. Takže vás všechny zdravím, samozřejmě i naše přátelé, kteří nás budou sledovat na YouTube kanálu. A já věřím, že dnes odejdeme minimálně s tím, že budeme mít o čem přemýšlet. Buď odejdem nadšení, aha, tak já se těším na tu úrodu, anebo odejdem s tím, co se mi vlastně urodí, co jsem já zaseval. A tak to někdy je. Já řeknu takový na začátek takovou humornou věc, že já jsem zažil jednou člověka, mého přítele, který sadil konkrétně brambory. A on nesklidil ani to, co zasadil. Já nevím, jak se mu to povedlo, ale neuměl se o to starat a když to okopával, tak je rozsekal a zkrátka pak to zase neplevelil a nakonec vlastně z 10 kilo, co zasadil, měl možná 5. Ale to je opravdu výjimka. Obvykle to je trochu jinak. Takže teď k tomu tématu. Tady máme, že někdo zasevá. A máme tady výchozí verš. Já ho přečtu, že myslím si, že to stojí za to. Galackým 6.1. Bratři, upadne-li někdo z vás do nějakého provinění, vy, kteří jste vedeni Božím duchem, přivádějte ho na pravou cestu v duchu mírnosti a každý si dej pozor sám na sebe, abys také nepodlehl pokušení. Berte na sebe břemena jedni druhých, tak naplníte zákon Kristův. Myslí-li si někdo, že je něco a přitom není nic, klame sám sebe. Každý, ať zkoumá své vlastní jednání, pak bude mít čím se chlubit. Budete-li hledět jen na sebe a nebudete se porovnávat s druhými. Každý bude odpovídat sám za sebe. Bude vyučován ve slovu, nech se s vyučujícími dělí o všechno potřebné k životu. Neklamte se, Bohu se nikdo nebude posmívat. Co člověk zaseje, to také sklidí. Kdo zasévá pro své sobectví, sklidí zánik. Kdo však zasévá pro ducha, sklidí věčný život. V konání dobra neumdlévejme. Neochabneme-li, budeme sklízet v ustanovený čas. A tak dokud je čas, čiňme dobře všem, nejvíce však těm, kdo patří do rodiny víry. Je to trochu delší text. A přestože ten základ je o tom, zasévání, tak je vlastně kladen důraz na vlastně naše postoje, na to, jak vnímáme svoje okolí a jak se díváme. Takže vlastně já občas něco z toho textu vytáhnu a tady se jedná konkrétně o to, že máme sloužit jedni druhým bez ohledu na to, co za to budu mít. A že dokonce, když mě někdo slouží, že bych se o něj měl postarat a sdílet se s ním. Takže to je zhruba, co nám tady Pavel, který napsal tento dopis do Galácie, chtěl říci. Vlastně, když se podíváme na to setí, tak trošičku bych se chtěl zabývat tím, co vlastně je to zasévání. Možná někdo máte zahrádku, někdo se o něco staráte, někdo možná doma pěstuje v truhlíku květinky, někdo možná bonsai, zkrátka někdo něco pěstuje. Většina z nás tím má nějakou zkušenost. A ono, to setí, stojí práci, ale těžko mohu zasévat, mám před domem trávu, tak řeknu si, dobrá, taky třeba pokosím, to je lepší případ, varianta předtím je nepokosím a zaseju do toho, na ten porost, zaseju nějaká semena a budu čekat, že mi to vyroste. Víte, my jsme jako mladí, asi ve 21 letech nebo 2 letech, tak jsme z doby komunismu se rozhodli, vysadíme marihuanu. A protože to bylo nebezpečnější než dnes, to prostředí, aby vás nechytli, tak jsme ji sadili takhle na ubočích železniční tratě, na kraji polí u lesa a čekali jsme úrodu. A i když jsme po čase nějakém přišli,
tak ta marihuana tam skoro nebyla, protože vlastně to bylo brzy na jaře. A ta tráva, která začala rašit na jaře, tak ji vlastně zahlušila. Takže my jsme vlastně neměli dobrý podmínky a neměli jsme úrodu. Něco málo se urodilo, ale Bůh nás našel a my jsme uvěřili a tak jsme ani nesklízeli. Takže jenom chci říct, že teda jsme nebyli dobří. My jsme si vůbec nic nepřečetli, byli jsme naivní mladí kluci a řekli jsme si, tak to půjde nějak. Ale ono to nešlo. Takže pokud chceš něco sadit, tak musíš dodržet určitý principy. A nebudu mluvit o zemědělství ani tom agrárním nějakým prostě farmaření, ale chci říct jednu věc. Do skály, když vezmeme podobenství o rozsévači, tak tam jsou čtyři místa, kde rozsévač rozsel semeno. Když ho rozséval, spadlo do trní, na skálu, na cestu a do úrodné půdy. A víte, tak je to někdy s náma v našem životě. My jsme ti, když se dostanu přeneseně, tak my taky můžeme něco sít, zasívat do lidí kolem nás. Ale my nejsme ti, kteří určujeme, kdo je dobrá země. A my se divíme, že třeba nemáme ovoce, ale možná ten člověk, protože to záleží na postoji srdce, má tvrdé, skamenělé srdce. Nebo nemá příliš času, je tak zaneprázdněn těmi starostmi o živobytí, o dobu, ve které žije, strachem, jestli to zvládne, jestli uživí rodinu a tak dále, že taky nepřijme. Nebo má už svůj způsob života, svoji cestu nějakou, svoje nápady a taky vlastně to semeno je zarušeno. Ale jenom úrodná půda, to znamená připravená půda, může fungovat. A jak já získám úrodnou půdu, třeba pro to svoje zahradničení? Tak záleží kde. Já pocházím z Bruntálska a tam byly obrovské hromady kamení na kraji polí a lesa, protože lidé museli prvně vybrat kameny, museli pokácet stromy, vyrvat ty kořeny, museli tu půdu zkultivovat a to zabralo obrovský čas, možná 1-2 roky, než oni byli schopni něco zasít. A stále, když orali, tak zase nový a nový kamení bylo v té půdě, který museli vybírat. Takže já chci říct, že pokud jsi člověk, tak tady se můžeme podívat. Aby mi vyrostl plevel nebo buřina, nemusím dělat nic. Ale pokud si úrodu dobrých plodů, bude mě to stát úsilí a pot na tváři. A to jak v zemědělství, nebo prostě v tom pěstování, tak samozřejmě přeneseno, protože my se nebavíme o tom pěstování, ale chceme se bavit o tom, že chceme vidět nějaké ovoce, nějakou úrodu ve svých životech. A to samozřejmě něco stojí. Víte, někteří lidé by chtěli, že zasadí to semínko a mají dobrou půdu, všechno a řeknou tak a čekám. A přijdou za 2 dny a nic není. Vzpomínám si příběh, nebo to je situace spíš historická, kdy mám dojem, že to bylo na Ukrajině za Stalina, tak oni měli zemědělci vypěstovat brambory. Tak tam zasili brambory, ale protože byla taková tvrdá ruka toho komunismu tam v Rusku, ve Sovětském svazu tenkrát, tak vlastně oni nestačili ani ty brambory sklidit, za prvé jedli hlady a za druhé, protože je nestačili sklidit, nebylo dost úrody, tak je Stalin všechny vyhnal. Vyhnal je do gulagu, ty zemědělce. Nasadil tam noví lidi, kteří se měli starat a spojili to, udělali ty celiny a že budou těžit a já nevím co. A stalo se v mnohých místech třeba z té půdy začala vlastně skomírat a byla zničena, protože se o to starali lidi, kteří tomu nerozuměli. A tak jenom to chci říct, že je to nebezpečí a já a ty v životě, pokud máme něco dělat, tak si potřebujeme uvědomit, co vlastně dělat pro to, abych mohl sázet. Já jsem to tak položil si na srdce vidět tu rovinu osobní, to znamená, že do mě Bůh zasévá, nebo do mě je zaséváno, ať je to společenstvím, s kým se stýkám, tak já něco slyším, na něco reaguji, to je ta vnější forma, pak na něco se dívám, něco
poslouchám třeba nějaké pořady, jako třeba Honza nám říkal, že sledoval něco a do něho bylo něco zase to a byl tím nadchnut. A to je vlastně přesně příběh toho, že ten člověk se rozhodl, ten onkolog, vlastně něco vytvořit. A pracoval na tom roky, než sklidil tu úrodu. A dneska je to něco úžasného. Ale bez obětí a úsilí člověka by tohle to nebylo. A tak já chci říct, aby jsme si položili otázku, co je do mě, do mého srdce zaséváno. Já chci vidět nějaké ovoce. Ale vlastně, co je zaséváno? A někdy manžel nebo manželka si posteskne na ten svůj protějšek a jaký on je a jak to je hrozný a já nevím a že se mi nevěnuje. A tak položme si tu otázku jinak. Co já dělám pro to? Co já dávám? Ne to, co chci sklízet, ale co já chci dávat. Protože my často bychom chtěli sklízet. Někteří lidé chtějí, dneska je to ten bodybuilding, že? Nebo já nevím, různý ty cvičení, tak chtějí sklízet, chtějí mít ty svaly, ale oni nechtějí čekat. Tak si nakoupí za nějaký tisíce ty věci, nějaký prostě života budiče a něco na podporu růst svalů a začnou to do sebe píchat a vlastně chtějí věci hned. Chybí tam to čekat. Nebo někdo je 3 dny v posilovně a už stojí před zrcadlem, jestli už něco má. Já vám chci říct, že takhle život nefunguje. A mám trošku podezření, že dnešní doba mnohých lidí je taková, že něco zkouší a když nevidí ovoce, tak zkrátka odejdou od toho. Že chybí taková ta vytrvalost. A jestli někde je potřeba vytrvalost, tak to je v tom, aby si sklidil ovoce. Jestli chceš být otužilý, potřebuješ se otužovat. Jestli chceš být bystrý a moudrý, potřebuješ studovat, potřebuješ si cvičit mozek a tak dále. Prostě pořád potřebuješ něco pro to dělat, aby přišlo ovoce. Takže když máš to pole svoje, svého života, tak potřebuješ s tím pracovat. Potřebuješ odhalit, co jsou ty kameny, co jsou ty náletové dřeviny, potřebuješ je všechny odstranit, potřebuješ to rozorat, to jsou možná nějaké tvoje zažité postoje a názory, nějaké soudy, že ty očekáváš, jak ten člověk se bude chovat a ten můj chlap se tak chová, nebo ta moje žena, místo abys řešil, co já můžu udělat pro to. Aby ho jí potěšil, aby jsme měli na sebe čas, kolik investují do toho vztahu, nebo kolik investují do svých zálib, fotbalu, sportu, nebo prostě přátel. To všechno je velice důležité pro náš život. A tak je to úsilí. A Timoteus říká, kdo se zapletá na vojnu, nebo Pavel Timoteovi, nezapletá se do záležitostí obyčejného života. Chce obstát před tím, kdo mu velí. Kdo závodí, nedostane cenu, nezávodí-li podle pravidel. Také rolník musí nejprve těžce pracovat, než sklidí úrodu. Tady je důležitá věc, tam je nezávodí-li podle pravidel. My pro svůj život máme pravidla. Bible nám říká, co máme dělat. Je spousta informací v Biblii, která nám říkají, jak se máme chovat k dětem, k manželkám, k mužům, jak se máme chovat k duchovním autoritám nebo světským autoritám. A někdy, jako bychom zapomněli na tato pravidla, na to, co nám Bible radí, a děláme věci podle toho, jak my jsme se rozhodli. Víte, a já už jsem to zažil ve svém životě hodněkrát. Já jsem dělal poradce v Teen Challenge a přišel za mnou někdo a ptal se mě na radu. A víte, vždycky dávat radu je trošku ošidná věc, protože vy neznáte všechny ty vstupy a všechny postoje a okolí toho člověka, takže nějak dát radu, vy můžete říct, možná předat nějaký princip a říct svůj příběh, jak jste řešil vy tu situaci. A to tak je všechno. Nicméně třeba se jedná o konkrétní radu, že třeba on přišel a chtěl poradit něco v nějaké činnosti.
A to jsem říkal, když to budeš dělat takhle, a to je dovednost, bych řekl, to se dá radit, to není něco, jako jak třeba jezdit dobře na kole, nebo jak třeba se naučit plavat, tak to jsou rady, které prostě jsou daný, a nebo jak něco uvařit. Ale ten člověk odešel a já jsem to nechápal, ptal se ještě dalších dvou lidí, řekli mu podobné věci a ten člověk si to stejně udělal podle sebe. A tak já jsem si říkal, proč on přišel pro radu? A tak mi to připadne, že to je přesně ten, kterému padlo semeno na cestu. Že prostě lidé mají, oni už ví, jak by to mělo být a chtějí pouze potvrzení toho, co oni dělají. Tak zkrátka takovým lidem není pomoc. Takže máme pravidla, máme zaslíbení v Biblii, kterých se můžeme držet, ale ono to chce všechno čas. Jedna z věcí, prosícímu tebe dej. Když půjčuješ, nedívej se, aby ti vrátili zpátky. A to nečteme moc rádi, že jo? Ale to jsou tak radikální věci v Biblii. Schválně jste někdy přečtěte. Nebo kdo tě vrazí tady, tak mu nastav druhou tvář. A tam je to myšleno opravdu tak, jak to je. Bible mluví tak, jak to je a taky, jak to být má potom v přeneseném významu. Víte, to jsou těžké věci. Nebo pomáhej někomu, kdo tě čtyřikrát podrazil. Odpust někomu, kdo tě 77krát ten den prostě zklamal. Nebo ti ublížil. A Bible říká odpust. My se modlíme, Pane, odpust nám, jako my odpouštíme našim viníkům, nebo těm, co se provinili vůči nám. A najednou slyším, jestli on bude v církvi, tak já tam chodit nebudu. To jsem tolikrát slyšel. Lidé se tak rozhádali v církvích, různý problémy. A já říkám, co je zase to? Kde se bere ta tvrdost a zloba? A ejhle, my si musíme uvědomit jednu věc. Jedna věc je, a mám dojem, že když to vrátíme zpět, každý ať zkoumá své vlastní jednání, pak bude mít čím se chlubit. Budete-li hledět jenom na sebe a nebudete se porovnávat s druhými, to je ta podmínka. Zkoumat a hledět na sebe, neporovnávat se. A ta osmička, kdo zasévá pro své sobectví, sklidí zánik. Kdo však zasévá pro ducha, sklidí věčný život. Já jsem chtěl potrhnout tuhle rovinu toho setí a sklízení. My si musíme uvědomit, a teď řeknu ten princip velice důležitý, že pokud já se zasévá do mě, já jako Ivan Vlachinský potřebuji zemřít sám sobě. A potřebuji dovolit, aby Duch Boží a Kristus jednal ve mně. A Ivanovi se to líbit nebude. Já věřím, že máte tu zkušenost všichni. Že najednou tam je, a já už s ním nebudu mluvit a už ho mám dost a já jsem s ním skončil. A máme tu zlobu a hněv. A to je přirozená věc, naše stará přirozenost. Ale písmo nám říká, že existuje nová přirozenost a my potřebujeme ale, aby se projevila, zemřít. A zemřít znamená zemřít a obětovat se. A to se tolik nenosí, zvlášť ne v postmoderní době. No to je tvoje pravda. Každý máme svou pravdu. To je postmodernismus. Všechno je relativní. Vlastně, takže každý nějak fungujeme. Ale to je problém. Bible není relativní. Bible jasně říká, zemři. Pokud nezemřeš, nevydáš ovoce. Nebudeš mít ovoce, ty musíš umírat. Zápasíš se závislostí. Milí příteli, přítelkyně, já ti řeknu, pokud nebudeš umírat, tak nezvítězíš. Pokud nezemřeš tomu, já už se nenapiju, já už si nedám drogu. Ano, musím si říct, droga, alkohol, je to něco, co je super, co mi něco přináší. Je to něco, co mě uvolní, co mi pomůže. Ale já to nechci, protože vím, že mi to víc sebere. Potřebuji si přiznat. Ano, je to příjemný, ale mě to ničí. Já prostě nemám rád, jak lidé jsou pokryci a vidí nahou ženu, a to je hruza, to je hnusný. A když to někdo takhle říká, říkám, hele, ty máš asi problém. Protože mě se nahá žena líbí. Jako, komu ne, tak prostě to je divný. Jako, jo? Protože takhle nás Bůh stvořil. Ale nebudu se na ní dívat, když to není má žena. Protože to ve mně něco rozvíjí. Takže já musím se omezit, anebo ten pohled jenom přejede a vůbec na tě nepřemýšlím, protože nemůžeme to někdy zastavit někde.
ale mám být čistý v srdci. A tak bych mohl pokračovat o něčem. Já schválně jsem vybral nějaké věci, co jsou těžké a o kterých se moc nemluví. Ale my musíme být upřímní sami k sobě. Ano, mě se to líbí, mám to rád, ale já to nechci. Jsou nějaké pravidla a hranice. Ale můžeme jít dál do různých věcí, nějakého humanismu, liberalismu, který se vkradl do církve, kdy se smazávají hranice, kdy vlastně se bojíme dítěti naplácat, kdy se bojíme nazvat věci pravými jmény, on by odešel z církve, to by se stalo tohle, on dává velký desátek a já nevím co. A lidé najednou chodí a začnou politikařit. A já říkám, co zaseváme? Bojíme se? A tak si myslím, že to je velice důležité téma. Takže vrátíme se zpět. Sklidím vždycky více, než co jsem zasadil. To je princip. Bible říká, kdo seje vítr, sklidí bouři. Co tedy sejeme? Sejeme lásku, radost, pokoj, krotkost, mírnost, tichost, ovoce ducha? Vzájem, péči. Znáte to někdy, máte vztahy, ale vlastně ty vztahy jsou takový, že když se vidíte, tak funguje, a když se nevidí, tak si možná ani nezavoláte, a když si voláte, tak hele Honzo, nemáš něco tam, jo, a zavolám Honzovi a třeba spolu tolik nekomunikujeme a jsme kamarádi, že jo. Chci říct, někdy to tak je, že ty vztahy, ale potřebuješ na věcech pracovat a někdy máš vztahy nabouraný. A co uděláš, když máš ty vztahy nabouraný, narušený? Někdo říká, čas léčí rány. Ale Bible říká, že my potřebujeme odpustit. A to je jedna věc, to je mentální rovina. To je rovina toho postoje. Ale pak je rovina, že pokud je to jenom v hlavě a není to tady, tak stejně se ukáže, co ve mně je. Mně se líbilo, Rudek Bubík říkal takovou jednoduchou věc. Ovce mezi vlky. A že vlci jsou v rouše beránčím, převlečení. A on říká, víš, jak takového vlka poznáš? Když po něm klepneš. Po ovečce, když klepneš, tak se takhle skloní. A když to udělá, když je v tom rouše beránka vlk, klepneš po něm, tak vycení zuby. A takže myslím si, že to je takový model toho, že v neděli jsme všichni křesťané, zvlášť po super kázání, ale jak se to projeví v práci, když přijde šéf a dá ti nějaký úkol a musíš zůstat přes čas, nebo prostě ve škole nějaký profesor a třeba si na tebe zasedl. A jak se projevuje moje víra? Tam ukážu, co je ve mně zase to. Tak nad tím hodně přemýšlejme, jak reaguji v těch situacích. Každý ať zkoumá své vlastní jednání. A já vám chci říct, odpustit. Tady, jo, já jsem mu odpustil, to řeknu, ale opravdu v srdci je to proces. A trvá to. A tak nad tím prostě můžeme uvažovat. Já bych ještě chtěl přečíst nějaký místa z písma, než skončím, ale kromě toho chci říct, že přemýšlejme, když třeba teď přemýšlíme nad naším sborem a říkáme si, jak zasáhnout lidi, proč sem nechodí lidi. Já jsem četl takový článek nedávno na internetu a ten se zabýval tím vlastně posunem církve, která vlastně říká, my musíme změnit formu církve, aby jsme nebyli zkonstnatěli, aby lidi mohli přijít, takže my jsme na tom ve sboru taky pracovali, že jo, máme tady kavárnu, máme tady zkrátka kratší kázání, prezentaci nějakou, různý věci, možná akce. Církev se o to snaží, ale důležitý forma je fajn, ale důležitý je obsah taky. A co je obsahem? Co je důrazy v církvi? A je tím centrem Kristus, je tím centrem Duch Svatý. My někdy řekneme, no jo, a v našem sboru je to tak, a ten je takový, a tohle se děje. A já odpovídám, a bolí tě kolena, jak se modlíš za toho či onoho člověka, aby ho Bůh přivedl zpátky, aby on uviděl svoji nouzi a bídu. Nebo naopak, bolí tě kolena z toho, že se modlíš, Bože, dej mi sílu, abych dokázal odpustit. Já mám tak tvrdý srdce, já nedokážu. Pomoz mi s tím. A pláčeš nad sebou.
Já si myslím, že to jsou důležité věci, než dávat nějaký rady, tak být opravdovými a začít hledat Boha, dovolit tomu Božímu slovu, který Bible říká, že jako kladivo, to říká Jeremiáš, jako kladivo, které rozráží skálu. Ty jsi kladivem mým rozrážejícím, které bude rozrážet národy. A to říká vlastně o proroku Jeremiáši. A nebo Izajáš, ten říká, že je jako pluh, tvoje slovo je jako pluh, které rozorá a připraví tu zemi, která je vyschlá, aby mohlo přijít ovoce. A tak možná si říkáš, že v tobě nic neroste a možná si příliš vyschnul a potřebuješ vláhu Božího slova. Nakolik si čteš Boží slovo, nakolik posloucháš kázání, nakolik to aplikuješ, protože jsou lidé takový, mohli by to být nazváni baťuškoví křesťané. Oni mají ty svoje ruksáčky a chodí od konference ke konferenci, z církve do církve a pořádně nikam nepatří, ale jsou plní Božího slova. Ale když se podíváte na jejich život, tak není moc ovoce vidět. Víte, potřebuješ někam patřit, potřebuješ porozumět Boží principy a začít je žít. Ne jenom je povídat, ale začít je žít. A to je daleko těžší. Takže na závěr bych přečetl možná, my to v Teen Challenge máme z bodu obratu, ale já jsem to vytáhl kvůli něčeho jiného. A to je 2. Petrova, 1. kapitola. Já doufám, že to najdu. Omlouvám se. Tady mi to... 2, 5 až 11 by to mělo být. Tady to mám takže 2. Petrova, 1. kapitola od 4. verše. Je myšleno o Bohu. Tím nám daroval vzácná a převeliká zaslíbení, abyste se tak stali účastnými božské přirozenosti a unikli z houbě, do níž svět žene jeho zvrácená touha. A proto, že ten svět je v té zhoubě, také vynaložte všecku snahu na to, abyste ke své víře připojili ctnost, ke ctnosti poznání, k poznání zdrženlivost, nebo trpělivost také, k trpělivosti zbožnost, ke zbožnosti bratrskou náklonnost, bratrské náklonnosti lásku. A teď to důležité. Máte-li tyto vlastnosti a rozhojňují-li se ve vás, nezůstanete v poznání našeho Pána Ježíše Krista nečinní a bez ovoce, nebo prázdní a bez ovoce. Komu však tyto vlastnosti scházejí, je slepý, krátkozraký a zapomněl na to, že byl očištěn od svých starých hříchů. Si myslím, že to je dobrý závěr toho dnešního poselství, zákon sedby a žně. Za prvé, co seji, co dovoluju, aby bylo zase to do mě, co poslouchám, co vidím, s kým se stýkám. Za druhé, co já dávám jako semeno, jestli je to s druhými pokoj, spravedlnost, pokora, čistota. To jsou důležité věci. A pokud to dělám, tak se ve mně bude projevovat zbožnost, pokora, náklonnost bratrská. Víte, mě jednou šel někdo na návštěvu. Já jsem byl docela v práci vytížený, pracoval jsem s lidma, nebo pracuji s lidma, že? A teď jsem chtěl mít svůj klid a šla návštěva. A ve mně byla taková zloba, co tady dělají, ani nezavolali, takhle si jenom přijdou. Žádná, je super, uvidím fajn lidi. Prostě ve mně byla tahle ta věc. A já jsem musel před Bohem to uznat a říct, Bože, odpusť mi, kde se to ve mně bere. A překonal jsem to, abych mohl vůbec být vlídný na tu návštěvu. A pak si říkám, co jsem já dělal? Teď to byl tak super čas a tak jsem si to užil. Víte, někdy se v nás dějí věci a my jim nemusíme rozumět. Ale jedna věc je jistá, že potřebujeme umírat. A potřebujeme to rozhodovat. A zdá se mi, jak kdyby církev na to zapomněla, že je tady naše tělesnost a nejenom ďábel. Že lehce se svádí na ďábla, ale hodně se zapomíná na to naše lenivé staré já. A tak, aby jsme neříkali lenivost, to jsem včera viděl, jeden psychiatr řekl, tak se tomu dneska řekne prokrastinace. Jo, to bylo dobrý, jako to odkládání, se mi nechce do věcí. Jo? Nebo ne, už neřeknem, ty jsi lhář, ale nepravda, nebo neříkáš pravdu. To zní tak dobře, že? Ale když budete nazývat věci pravými jmény, tak možná nebudete mít přátele, ale možná po čase ty přátele budete mít.
A tak ten proces toho očištění a zasévání, aby byl úplný, já už tím končím, tak vlastně já potřebuji začít s tím pracovat. A když s tím začnu pracovat, tak možná přijdu o některé lidi, přijdu o některé výhody, že začnu být čistý, začnu jednat správně, ale za nějaký čas se mi to vrátí zpátky a přinesu ovoce, přijde ovoce, jako když pouštíš chléb po vodách a po mnohých dnech se shledáš. A chci říct, neřekl jsem ty negativní úplně, nebo možná ani pozitivní. Pozitivní je třeba, když sejete dobré věci, můžete vidět taková známá rodina, která zasevá dobré věci, tak je rodina Ebenu. Jejich tatínek, já nevím, kdo to, oni cizelují umění, hudbu a jsou věřící a můžete to vidět na té generaci. A nebo můžete vidět lidi, nějaký lumpy a bezdomovce a grázly a oni pořád pokračují v tom. Takže je to o tom, v čem vyrůstáš. Ale vždycky je tady naděje, že to můžeš změnit. Ale potřebuješ se rozhodnout používat ty boží principy, boží pravdy naproti tomu, co je takovou zvyklostí. No a když to dělá pastor, tak já to můžu dělat taky. Ale Bible říká, ne, tak to není. Jo, my někdy se porovnáváme. Přestaň se porovnávat, ale začni na tom pracovat.